Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou dítíni čtyři a nyní je řada na druhém cvičení. Opět, prosím, nahlas přečtěte zadání. Chvíli počkám a budu poslouchat. Děkuji, slyšel jsem. Dej. Do oválu správnou slabiku. Tak si ukážeme, jak je to myšleno. Tady na obrázku jsou dvě kosti. Máme nabídku. Dí, ti, ní. Takže, kdyby bylo dí ve slově kosti, tak by to bylo kozdí, a, a. Ti, kos, Ti. Ani kosní. Ne, takže tohle to jsou kosti a tam slyšíme slabiku ti. Rozumíte? Výborně. Takže teď přerušte video, vyberte a do oválu dejte správné slabiky a potom se vraťte, porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak máte vybráno. Pokračujeme. Na obrázku jsou kalhoty, dý, ty, ty ny. Kal kalhoty, kalhoty, kalhony, kalhoty. Další obrázek. Hádi, hádi, ha háni. Ha, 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 no, hani by něco znamenalo, oslovení dívky která se jmenuje Hana, ale tady žádná Hana není. Tadyhle jsou di. Dva bombony. Bombo D, bombo ti, bombo N. Tak, tohle jsou dva bombony. Přece jenom se podíváme na řešení. Juj, to je nějaké veliké, tak to takhle zmenšíme. Ti, ty, ji ne, tak, takhle to mělo být vybrané a já jsem to tak vybral a vy, vy určitě také. Hele, a co kdybyste slova kosti, kalhoty, hadi, bombóny ještě napsali? Hmm? Co vy na to?